Ahoj, jmenuji se Klára a trénuji rugby. Rugby je kontaktní sport, proto můj úkol bude na posílení středu těla. Budeme potřebovat plyšáka a vajíčko. Nejdřív vyzkoušíme plyšáka, to je ta lehčí úroveň. Zaujmeme pozici kočičky, dlaně jsou těsně pod ramenama. Plyšáka dáme, položíme na záda. Hezky srovnáme záda. Kolena zvedneme těsně nad podložku, aspoň 2 cm. A zkusíme zvednout pravou ruku tak, aby nám plyšák nespadl ze zad. Tak, když zvládneme pravou ruku, zkusíme levou. Pravou nohu. Levou nohu. A teď zkusíme křížem. Pravá ruka, levá noha. Tak, vrátí. A to stejné na druhou stranu. Tak, a úkol splněn. Kdo zvládl s plyšákem, tak aniž by mu nespad, tak může pokročit na další úroveň a vezme si vajíčko. Já ho mám na syrovo, tak doufám, že mi nespadne. Položím si zpátky na záda. A celou sestavu zopakuju. Dlaně zase těsně pod ramenama, kolmo, kolena těsně nad podložku a jedu. Levá ruka, pravá, pravá noha, levá a do kříže. Pokud vám plyšák nespadl a vajíčko zůstalo celé, tak máte splněno. Až ten úkol vyzkoušíte a povede se vám, tak nám napište. Jinak se s váma loučím a doufám, že se brzo uvidíme na hřištích.